vážení páni učitelé, ahoj děti. Ahoj. Kde seš? Typická ženská, měla bys si na to zrcadlo dát nějaký hodiny? No, ty, aby jsi si do mě zase nerej, co? No, moudřejší ustoupí, nebudeme se dohadovat a začneme hezky znovu. Dobrý den, milé paní učitelky. Vážení páni učitelé, ahoj děti. Srdečně vás vítáme na letošní Vánoční akademii, kterou si pro vás připravili žáci ze základní školy ve Smetanově ulici. Svá divadelní představení nacvičovali žáci od těch nejmenších až po ty nejstarší. A jako první nám tu správnou vánoční atmosféru navodí sbor pod vedením paní učitelky Lukáše. Žáků první a druhý zdejší základní školy si pro dnešní vystoupení připravil několik písní. Na začátku přicházíme s písní Václava Bláhy. Až jednou. Thank you.
hlavně některé zaspívat. Začínáme s svou kolegou, myslím vám novinu. Oh yes, ano, není nám či...
přijdou předvést naši nejmenší žáčci, co se naučili během letošního školního roku v anglickém jazyce. Hello, I'm back.
si musíte ještě chvíli počkat, ale k Vánocům přece také patří sníh. No, to je tedy věku opravdu vidět. No, to máš pravdu. No. A v zápětí nás také přeťáci z dohrání v angličtině. Tak my vás ji naučíme.
G. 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 G.
se připravují na krátké taneční vystoupení, ve které, věřte nebo ne, vystupují i žáci z první třídy. Thank you.
Robi, tohle se naučit za půl roku, klobouk dolů. No, jsem ráda, že se ti to líbilo. No a nyní přivítáme žáky ze čtvrté třídy, kteří si připravili dvě krátká divadelní představení. Se tlačí. Vyka po mě zahlíží.
Půlnoc měla velké bolesti žaludku. Zkrátka nebylo nějak větší. Další den byla opět včera. Housenka spěla jeden zelený a cítila se mnohem lépe. Dokonce už neměla ani hlas. Byla velká a tlustá. A začala se kuklit. Kuklila se a kuklila. Pořád se jen kuklila. Neustále. Že ne? A prohneme se hodně za všechno.
Kolik normál hají, jenom tě se vám o něm řekl trochu pozdě. No co je? Hají, o sebou máme taky kapaci. Už jste mě vydám hrozen, tak posadit? Já budu se cvičovat, aby to mělo švih. Na jednu hají, na dvě háčača. A cvičíme. A hají. Oh,
Kassandra. Kdo je Kassandra? Už víš, kdo to byl, jo? Jo. Představte si, už to víš. Kassandra je mravenec a byla mu učitelkou. Thank you.
předvede scénický tanec s názvem Rezervováno pro jednu taneční. A ještě před úplným začátkem tohoto představení je nutno podotknout, že Lucka v tomto tanečním stylu získala cenu za ladné provedení. Celé představení je v choreografii Pavlíny Svobodové. Mama, to ci si.
Thank you.
vašeho domášněho zadání. Zadáča zadání byla napiší a živivé jílení. Dnešní hodina ruského jazyka je u konce. Nezapomeňte si na zítřejší hodinu přenést životově z V.I. Lenina přeložený do ruského jazyka. Já naděju, že cíje učeníky vyplnili ek zadáču očej carašo, ta svědáňa rybiáta zástra. Měli jste na to 14 dní, tak jste se doufám dali záležet. To je dneska vše, zítra nás hledá. Sáfka.
ani neumíme, navíc by to bylo pěkně trápné. Jo, jasně. No, tak my radši půjdem. Kam pak byste chodili? Povídej, co vás trápí? Potřebovali bychom vypočítat tenhle příklad. Ukáž. No to jsou těžký příklady, to mi už nesvede, ale zkusím zavolat bráchovi. Studuje vysokou školu. Plzni, na Prahu. Ahoj brácho, potřebovala bych poradit, kolik metrů linela, širokého 1,5 metru je třeba v pokrytí špercové podlaží kuchyně. Víte, že obsah podlahy je 8,41 metrů krychlový? Tak prý neví. Neví to, ale s tímhle vám neporadí. Navíc dneska jsme tu naposled. Mějte se fajn. Tak ti voleno řeknu, že nevím, co si o tom mám myslet. Nejdřív jsem jim záviděla, jak mají všechno hned a bez práce, ale teď. Máš pravdu, místo aby si spolu povídali, tak pořád chvíli do těch příručních strojů. Když chceme, aby něco vymysleli sami, tak nevím. Brácha na vysoký a neumíme počítat příklad, co bereme na základce. Nevím, jestli to ty naše děti budou mluvčí než my. Co myslíte?
Like I do.